Previously on AMC's The Walking Dead. Když někdo vidí moje investiční portfolio, tak se sem tam trošku zhrozí, protože já jsem jako z nějakých třeba 80%. Jednou řekl Čeněk Stýblo a spousta lidí mu to jako vyčítalo na tom mým streamu, že diverzifikace je pro lidi, kteří neví, co dělají. To, co by se muselo stát, aby patřili do tvého portfolia? Nemám a vlastně vůbec nevím, proč bych je měl mít, jo. Ale klidně se tady nechám poučit. Řekni mě, jestli by součástí mýho portfolia měly být dluhopisy a proč? Ne. Riziko toho crashe je u všeho, jo. Myslíš, že ten průšvih přijde? Nevím, netuším. Netuším, ani nevím, jak to mám hodnotit v podstatě, jo. Někdo říká, už jako už třeba v listopadu teďka se to zbortí, akcie popadají, prostě všechno, hrůza. A já doufám, že ne, protože by to bylo asi blbý. Vlastně si myslím, že asi dál pojedeme ten status quo, tištění peněz a tak to, jako, to budeme udržovat nějak při životě a část těch lidí se bude uklízet do toho Bitcoinu a třeba skutečně jako jednou Bitcoin budou ty globální peníze, až se to celý zhroutí a všechno se to posere, tak zůstane nějaká jako záruka toho, že třeba ten Bitcoin je skutečně jako neměnej, že má ty pravidla. Ale nevím, jestli on je schopen jako zachránit. Mám z toho trochu strach, když vidíš, jako, že vlastně je to všechno jako napumpovaný. Já nechci zažít nějaký jako blbej crash, jako který, víš, jako v tom roce 2008 taky se tady jako různě propouštělo, nebylo to podle mě tak hrozně, jak v Americe. Jo. V Americe prostě spousta rodin přišla o baráky, bydleli v autech, jako v podstatě na spoustu těch lidí dopadla hrozná bída. A my jsme to teď pocítili taky, ale spíš tak přeneseně. Jo. Prostě spousta lidí přišlo o práci, spousta firm zkrachovalo, ale asi to nebylo tak hrozně, jak v té Americe. Ani jedno si samozřejmě nepřeju. Ale jako nemůžeme dál jako projídat jako to bohatství těch budoucích generací, protože my si vlastně půjčujeme z budoucnosti. Jo? A to je neudržitelný. A jak dlouho to může fungovat, já nevím. Jo? Co bys poradil lidem? Jak se mají připravit na to, že takovýhle průšvih může přijít? No, koupit si zlato, Bitcoin na brokovnici. Ne, hele, tak kriticky bych to jako neviděl, ale vždycky si to z toho někdo dělá srandu, že tu brokovnici mám doma taky, protože chodím střílet asfaltový holuby, jo, protože to baví. Ale hlavně máš i dceru, tak to je potřeba. No, ale já vlastně jsem rád, že mám kde bydlet, zajistit se tak, aby já byl v pohodě, ve smyslu mám kde bydlet, super, mám jak odjet do práce, nebo jezdit třeba na přednášky, takže mám auto, prostě abych já a moje rodina byl v pohodě při nějakým takovýmhle průseru a mít nějakou rezervu, že jo. A ta rezerva, tu já mimochodem jako cash moc nemám, to je pravda, ale mám ten Bitcoin a to zlato. No a kdyby to s tím Bitcoinem bylo špatný a třeba i kdyby popadal ten trh jako těch akcí a vzal sebou ten Bitcoin, co se může stát, tak to je právě ten hedge můj v tom zlatě, jo? Že mám nějaký to, pro spoustu lidí to pořád je tak, že Bitcoin je něco virtuálního, že to vlastně neexistuje. Vista Anife jako v té show Jana Krause. Jo? A pro tyhle ty případy prostě je dobrý mít něco, podle mě doma něco takového jako fyzického, třpítí se to, lidi si myslí, že to má cenu, tak to má cenu. Jo? Ale pravda, že hodně mi otevřela oči, když přišla ta korona a ta nálada byla fakt blbá. Ta republika se zavřela a jako na ulici nikdo nebyl a já jsem si říkal, nepřijde nás někdo vyrabovat třeba, víš, nebude nějaký z toho. Protože nějak jsme to jako zvládli, nebylo to příjemné, ale všichni jsme to tak nějak zvládli. Ale představ si, že by to eskalovalo, jo? Že by prostě na ulicích prostě byla nějaká panika a fakt by se rabovalo. Tak ono potom ve výsledku seš možná rád, že máš doma brokovnici, jo? Já vím, že to zní hrozně, ale prostě jako zjistil jsem, že jsem třeba selhal v tom, že jsme doma neměli vůbec žádný zásoby jídla, teď všichni začali nakupovat ty mouky a špagety, já jsem si říkal, nedělám něco blbě, že to nekupuju a hned jsem začal nakupovat trošku víc na tom rohlíku, víš, prostě toho tuňáka, nějaký špagety, aby jsme doma měli, ne, moc jsem to nehrotil, protože to ještě nevypadalo tak špatně a hlavně bylo vidět, že ty obchody to mají, že nebyl žádný nedostatek jako mouky a čočky a všech tady těch věcí. Ale jako bylo to zajímavý období. Jako začal jsem se zamýšlet nad těma věcma jako úplně jinak. Ještě v okamžiku, když jsi jako táta od rodiny a máš jako najednou přijal nějakou zodpovědnost, tak se ti změní to vnímání toho světa. To je neuvěřitelný, jak se jak nějakým něčím zvenčí dá vyeskalovat něco, co by člověk
vůbec nevěřil, že může nastat, že? Jako, že to... Já jsem to pnutí v té společnosti jsem cítil, jo, prostě najednou ti moderátoři v těch zprávách měli ty roušky a jsem si takovej svět, jsem vůbec si nepředstavoval, to jsem si přišel jak v nějakým Falloutu, víš, jakože, a já jsem v té době ještě jezdil za Luckou vlastně do porodnice za dětma, protože to přišlo v okamžiku, kdy se v podstatě narodili, a já jsem jezdil a ty dálnice byly poloprázdny a všechno fakt vypadalo prostě, že za chvilku tam budou chodit nějací už jenom jako zombíci pocit. Jo, fakt to tak vypadalo, víš, jako měl jsem úplně ten pocit z toho, z té prázdné krajiny, bylo takový ticho, žádný moc auta, bylo to divný. A začal jsem nad těma věcma přemýšlet úplně jinak, no. Protože jsem přemýšlel, jestli máme doma třeba věci jako plynovou masku, vůbec nevím proč, jako jo, víš, jako je. Vůbec jsem si říkal, kdyby přišla nějaká nukleární válka, že na to nejsem připravený, no. Tak doufám, že nepřijde, protože pořád jsem dost nepřipravený na zombáky, ale v rokovnice dobrá. Tak doufám, že takovýhle apokalyptický scénář, že to je jako spíš spekulování, že to snad nikdy nepřijde. Co bys poradil teda lidem, kde se mají jako nachytřovat? Kde mají tady ty věci zjistit? Říkáš, že jako školství jim to nedá. Hmm. Co bys dělal ty dneska, že bys byl jako ve 20 letech a řekl, starý kicom ti řekne, ty řekneš svým synovi, řekneš, hele, nachytři se, jak se starat o svoje lové. Nevím, čověče. Tak jako, kde? Jako takhle, já jsem takový, já jsem fakt tak si to dítě toho YouTube, dítě už moc ne, jo, ale prostě spousta lidí to podceňuje jako zdroj, ale podle mě už se to už nedá říct, ten YouTube už není místo, kde prostě jsou videa pro děcka, jako dneska můžeš prostě, dneska se možná nejvíc lidí o Bitcoinu dozvědělo na YouTubeovém kanálu, který se jmenuje Bitcoinový kanál, jo, a možná prostě jako k tobě na Investoku, aby prostě zjistili, jak tyhle ty věci fungujou, jo. Děkuji, odkaz na tenhle kanál dáme do popisku videa, na tenhle úžasný. Ale Graham Stephan je jako, že jo, takovej ten jeden investor americký, to jsem taky sjel pár těch jeho, nebo spoustu těch jeho videí jsem prostě viděl a sjížděl jsem potom, když jsem objevil Golden Gate, tak třeba Pavla Rybu, který mluví o nějakých cyklech bohatství, což jsem prostě netušil, že vůbec takové věci jako nějak jsou. A dobrá je ta série Mikea Meloniho o těch, nepamatuji, jak se to jmenuje, je to jako Mike Meloni, takový ta historie těch peněz a skvělá je série, ta historie peněz, co má Pepa Tětek na kanálu Paralelní polis, že jo, prostě celá ta jeho série o historii těch peněz, aby jsi vůbec pochopil, jako co to je, jako jak to funguje, proč to je a že vlastně to musíš nějak jako, ale ono, pokud to vyjde s Bitcoinem a pokud Bitcoin bude to, co já si myslím, že jako vlastně chce být, nebo to, co my chceme, aby byl, tak on by spoustu těchto věcí mohl vyřešit, protože ty už nebudeš nucený vlastně gamblovat se všema tady těma tvýma trubkama, abych ty peníze dal sem a sem a sem a sem, ale nakonec ten Bitcoin bude fungovat jako ten udržitel hodnoty, že už nebudeš muset přemýšlet nad tím, jako ty dneska musíš kvůli inflaci, kvůli tomu, že se ty peníze znehodnocují a vznikají hodně, tak ty je musíš brát a cpat je tady do těch různých trubek a přemýšlet, jako jak je zhodnotit a jak o ně nepřijít. A Bitcoin tyhle ty otázky vlastně řeší. A proto ta moje sázka na něho je tak velká, jo, protože on to dost možná fakt jako vyřešil. Já si to nechám v něm a už jako a hotovo, jo. A moje kupní síla v čase jenom roste. Zatím to tak je, jo. Sice je to volatilní jak prase, a lidi říkají, já jsem četl pod tím nějaký ty komentáře pod klukama u kulatého stolu. To je dement, jak může používat jako Bitcoin jako spoření s takovou volatilitou. Ale když se podíváš na tu volatilitu plus 4 plus 5 let, tak je ti ta volatilita úplně jedno, protože on sice spadl z 20 na 3 a odepsal 84%, ale z těch 20, kdybys to kupoval na 20, tak dneska to stojí 55%, takže jsi na tom udělal dvojnásobek za 4 roky. To mě přijde jako docela dobrý spoření, to ti málo kdo dá, jo? A to ještě pokud jsi měl ty koule na to kupovat kolem těch 3, tak samozřejmě víš, že jsem udělal dobře, jo? Takže pokud se Bitcoinu povede ta cesta, tak celá ta otázka toho, kam ukládat peníze, je vyřešená. Celá investorka může zaniknout. A to je tak snad se to podaří. Ale tam ještě nejsme a nedá se to tak říct, protože to zase musím těm lidem říct, že ano, do jisté míry je to moje spekulace, že se to tomu Bitcoinu povede. To já nevím. A doufám, že se to povede. A myslím si, že se to povede. Máš penzíko? Ne, ale víš co, ještě mám stavební spoření. Máš stavebko? Mám stavebko, no. To je špatně. Ne. To přijde takový jako pěkný místo konzervativní, který jsem, když jsme se o tom bavili s manželkou třeba, tak ona mě teďka začala vykládat, jestli dětem jako nezaložíme nějaký, dá se dětem založit penzíko, mohlo mě něco takového říkat, nebo ona říkala, nebo takhle mi říkala, jestli na ně nezaložíme další stavebka, protože mám na sebe a na ní, že jo. Jestli těm dětem nezaložíme stavebka, říkám.
když máme Bitcoin, tak tyhle věci jsou na hovnu. Nebo jako... A ne, tak jako člověk může nechat svoje peníze zhořet kdekoliv, jo. Ono se říká, že jako spoření je cokoliv, co dlouhodobě neporáží inflaci, takže pokud chceš svoje peníze jako pomale nechat hořet, ale máš bezpečí, že tam nominálně ta hodnota jako je. Mně přijde úžasný právě, když se zakládají penzíka na děti, v podstatě, že vám někdo v 2013 nebo kolik se to prodávalo, že mají garantovaný nezáporný zhodnocení, takže ty vlastně až za 40 let půjdeš do důchodu, tak tam nominálně budeš mít tolik peněz, kolik jsi tam naposílal, to ti garantují. Když se vezmeš inflaci, která za ty roky ti udělá minimálně třeba jakože polovinu peněz ti znehodnotí. Mm. A kdyby ti někdo řekl, já vám můžu garantovat, že tam bude minimálně polovina těch peněz, co jste tam poslal, tak by to nikdo nepodepsal. Jo? Ale takže vlastně, jo, jestli jako někdo ochotný nechat peníze pomale hořet tady v těchto jako, produktech, proč ne? Mně na těch produktech asi vadí ta nelikvidita. Jo? Vlastně, jo, chceš si to vybrat, máš stavebko, super, hele, tak za 3 měsíce to může být u tebe a přijdeš o státní podporu, jediný důvod, proč jsi to dělal. Jo. A jestli chceš penzíko, tak. Tam, tam to musí ležet 6 let, to tam musí být, aby mě, jo, to je docela dobrý vědět, protože já to tam tak dlouho nemám, no, takže ještě... A penzíko tam... ještě do důchodového věku je druhá věc. No, a to, to nemám, to nemám, to měla manželka, myslím, v práci, ani nevím, jestli to ještě má, nebo já jsem... Jestli ti tam zaměstnavatel posílá peníze zadarmo, klidně no, si to udělej. To tak bylo, nešla na mateřskou, pak to, myslím, takhle nefunguje, pak si to tam měla posílat sama, já jsem říkal, že to vytáhne, nebo ani nevím, co, musíme to probrat doma, ale já u nás řeším hlavně jako Bitcoin a to stejně outperformovalo cokoliv, co jako jinýho máme, takže stavebku máme spíš tak, jako že jsme ho tak historicky jako měli, nevím, jak dlouho máme, možná už bude vybrat člověče, možná to zlikviduje, aby mi to tam nehořelo, když jsme to tady tak pěkně poradili. A tak ono na běžný účtu hoří taky, že jo? No jasně, a tam to já všechno protáčím, protože to částečně jako leze do toho podnikání, jo? Takže tam nemám pocit, že by to teď to zhořelo v autě. Takzvaně to otáčíš. No jo, jo. A teď to zhořelo v autě hlavně, takže prostě je to všechno. A tak ono je za mě dobrý držet si likviditu, nějaký ten cash prostě, i když ti to jako hoří, jo. Protože ono jako když přijdou dumpy na trhu, tak není nic lepšího, než když máš prostě bagy, který tam můžeš naházet. Jo? Takže ono jako mít peníze, které ti postupně jako mizí. Jasně. To je ta sázka na to, jestli ti stihnou zhořet natolik, aby když je tam hodíš, tak na tom v úzovkách, jestli pokryješ tu ztrátu, to je jako způsobenou tou inflací, že jo, protože jako inflace na aktivech je jako dneska obrovská, jo, když si vezmeš jako... To je dobrá připomínka, tu cash pozici fakt teďka jako nemám v podstatě, jo, nebo mám to, co mi stačí pro to podnikání, ale že bych měl jako cash pozici, která je připravená na nakupování levných aktiv, to nemám. No, na druhou stranu, kdybys ji měl už 5 roků, tak jestli ty aktiva spadnou na ty hodnoty, kde byly před 5 lety, takže ono se často spekuluje jako ta disciplina časování trhu, jestli není vlastně jednodušší to prostě nějak chytře prostě rozlít na ty věci, kde je potřeba a prostě nečasovat, nečekat ty pády, ale... Pro mě vždycky jako vlastně ta ultimátní odpověď na všechno jako ten Bitcoin, jo, že prostě a možná taky spolíhám na nějaký 4letý cyklus, který tam třeba vůbec není, jo. Teď se může ukázat, že jsme si ho, já ho taky vždycky kreslím, kolikrát tam bylo od roku, že tam byl v roce 11, 14, 17, teď jako tam zřejmě přichází jako znovu, ale nevíme, jako jo, že teď to může skončit a celý to vykrešuje a já tam spolíhám na něco, že to půjde třeba přes 100 tisíc a vlastně vím, že právě část té likvidity nebo část těch peněz té své cash pozice vytvořím tím, že já mám nastavený jako v hlavě, že část toho Bitcoinu chci prodávat, jo, že prodával jsem na 40, na 60, to už z toho odteklo, když to dosáhl poprvé. A částečně tohle to odteklo prostě i do nákupu toho auta. Další prodej mám na 80, 100, 120, 140, 160 a v podstatě až do nějakých jako 250, kde nevíme, jestli se to dostane nebo ne. A tam jako já chladnokrevně budu prodávat. A spousta lidí taky říká, tak když tomu věříš, tak proč to prodáváš? Kam? No protože zase hedžuju to svoje vlastní rozhodnutí, protože navíc vím, že to zřejmě, a to se taky nemusí stát, že to teda spadne. A pak dost možná budu mít ten kapitál na to, abych to zase levně koupil, jo. Ale ano, věřím tomu natolik, že vlastně budu prodávat maximálně 40% tolik toho, kolik jsem toho Bitcoinu měl. Nikdy ho neprodám celé, jo. Původně jsem si myslel půlku, jakože 50%, nakonec jsem si řekl, nechám si 60% a teď budu prodávat a těch posledních 10%, aby mi potom zůstala aspoň ta půlka, to si tam nechávám tak prostříčka příhodu, kdyby to letělo úplně do nějakého nesmyslu. Jako kdyby se to prostě třeba během příštího roku dostalo třeba někam na, já nevím, 400 tisíc dolarů, jo, prostě, tak ano, pak by bylo v celku lákavý pro mě prodat třeba 10% jako najednou, možná něco takového, ale nevím, jako to už je úplně mimo, ale jako s Bitcoinem nikdy nevíš, to se klidně, prostě taková věc se klidně může stát, moc si to nemyslím mimochodem, jo, myslím si, že to bude třeba tak jako nějak, že se dostane přes těch 100 tisíc a udělá třeba 170, 180, něco nějaký takový, jako, to je můj takový jako konzervativní cíl.
A ani tam ale to jako nevezmu a neprodám to. Jako to moje přesvědčení je dlouhodobý. Já si myslím, že ten Bitcoin jednou bude stát milion. Tak proč by ho teďka prodával celý na 150 tisících? A jestli to tak skutečně dopadne, jestli ta moje sázka na Bitcoin je správná, ukáže až čas. Protože všichni ví hovno. Budeš ty peníze do něčeho alokovat, nebo je necháš v keši? Potažmo na účtech. Sám nevím. Jo, jako budu to řešit, až ta situace asi bude na stole. Říkal jsem si, že za něco třeba zase nakoupím i nějaký fyzický zlato, že část si nechám, že část pošlu do podnikání. V mém případě by to znamenalo v tom našem baráku spravit pořádně sklep a vybudovat tam daleko větší studio Bitcoinového kanálu, protože teď to mám v jedné místnosti prostě v rámci jednoho bytu, který jednou možná budu přestavovat spíš na naše bydlení, jako s rodinou, protože teď máme byt, který nám dřív nebo později nebude stačit. A myslím si, že tenhle ten byt jednou dost možná bude prostě součást toho nového bytu. To znamená, má smysl pro mě třeba to studio přesunout do sklepa. To znamená, že část těch peněz bych vlastně zase použil do toho podnikání, narval to jednak do vlastního domu a jednak do vlastního podnikání tím pádem. Jo? Takže bych to tam obouchal, zateplil, udělal nový studio. A částečně třeba zase zlato a částečně možná i nějaký příležitosti, ale dost možná nějakou dobu to prostě bude viset v tom keši a uvidím, pak zase přijdu na konzultaci. Když jsi jako zástupce toho zlata, alternativa stříbro, je to pro tebe něco, o čem přemýšlíš, nebo je to absolutně zhozený ze stolu? Ne, že bych to zhodil ze stolu, jenom mně přijde, že ono tak zvláštně jako osciluje kolem toho zlata, víš, že je to takový Litecoin vlastně, jo? Že jestli zlato je Bitcoin, tak to mně přijde, že stříbro je daleko volatilnější a je to i v tom užití je to daleko víc možná ten průmyslový kov, takže vznikají nějaké jako aktuální nedostatky na tom trhu a sem tam ti prostě z ničeho nic vystřelí, to se stalo snad minulý léto, že najednou stříbro šlo prostě jak nějaký shitcoin a udělalo třeba trojnásobek nebo čtyřnásobek, ale to je něco, čemu zase moc nerozumím, protože to zlato je pro mě takový ten ověřený udržitel, který prostě si nese tu hodnotu a to stříbro je pro mě trošku takovej spekulantský kov, trošku, jo. No, tak to aspoň vnímám. Dobrý, perfektní. Už si hrál hru Vyhraj život? Nehrál, mám to, ne, mám to doma, Libore, a vzhledem k tomu, že prostě nemám pořádně čas na nic, tak tohle jsem ještě neotevřel. Chápu, pořádku. Dobrečet. Počkej, dobrý, to je všechno. Já bych rád poděkoval hostovi, tyjo. Tak slibuju ti, že to zapaříme na nějaké akci. Teďka pojedeme určitě zase na nějakého Silvestra se známejma, kde já do nich, chci na nich zase dál testovat jako svou diskovku samozřejmě, kterou jsem otestoval celku jako úspěšně, funguje to docela pěkně. Tak ještě zahraju Vyhraj život a ukradnu z toho nějaký herní principy do své další deskovky, která možná jednou bude taky. To je směr, kterým bych taky šel, ještě taky, jako, měli jsme v plánu teda kryptoměnovou deskovku, čekáme poměrně, jako jestli bude ten první, Vyhraj život, ta desková hra vychází vlastně tady z těchto principů, prostě jo. Všechno a strategie a podobně, že tam člověk jako ladí tu svoji nějakou strategii, ty si tam vlastně můžeš zahrát i tu svoji životní strategii v té hře vlastně, jo, že řekneš, já půjdu zlato krypto a vlastně si tam můžeš ověřit, jakože to oskáčeš, ověříš si to tam, jestli ta strategie je dobrá a spíš tam jde o ty principy, než o konkrétně o ty aktiva, že něco je prostě rizikovější, něco je méně rizikový. A to je třeba dobrý, si tam zahraješ ten svůj život a pak zjistíš, že si tohle, takže ty se tam jako vyzkoušíš, ale samozřejmě my jsme potom plánovali nebo do budoucna, pokud ten projekt vůbec bude úspěšný a pokud ta komunita to jako bude chtít, tak jsme chtěli vytrhnout další hra, měla být právě o kryptoměnách. Jak jsme volali, hele, děláme hru o kryptoměnách, říkám, tyhle, škoda, že jsme na tom mohli jako kooperovat. Každopádně asi samozřejmě budu čekat, než jo, my v tom projektu samozřejmě máme zavázaných strašně moc peněz, jo, ona se neprodává, nikdo to nechce. ten, kdo si ji zahrál, tak říkají, že je super, a posílají nám fakt si z lidí zpětnou vazbu, že boží. Takže já jsem za to strašně vděčný a děkuju za ty zpětné vazby, mě to hřeju srdíčka. Ještě jsem nedostal vazbu, je to blbost, škoda, že jsem to hrál, chci vrátit peníze. To jako to. Ale jako někdo, kdo to nikdy nehrál, tak to komentuje, že ta hra jako ježišmarja, oni tam... Jo, se mi stalo úplně to samý. Já mám od hráčů a prodal jsem jich už jako docela hodně, a tak jako všichni to jako chválí. Že jsem tam třeba skritizoval, tohle by mohlo být ještě třeba jinak, jsem říkal, dobře, tak jako třeba to nějaké verze 2, kterou jako teďka neplánuju, to je třeba, kdyby jsme to dělali za 3-4 roky možná, ale ta vazba je jako zpětná, je dobrá. Nejvíc to kritizuju samozřejmě takový ti klasičtí jako deskovkáři, co jsou zvyklí na prostě takový ty hardcore deskovkáři, jo, jakože máme stejnou zkušenost, no, mám jich kolem sebe spoustu. Ale jinak jako, co se, nestalo se mi, že by to někdo vrátil s tím, že je to blbý, nebo že ho to nebaví, nebo že je to shit, jako vůbec, to se mi vůbec nestalo. No
Naopak to většina lidí jako chválí, že se u toho fakt jako nachlámali, že to byla sranda. A třeba mají nějaký jako podnět, co by se ještě dalo zlepšit, což máš samozřejmě vždycky, to je v pořádku. Jasně. Jo, to. Takže deskovka zatím dobrý. Ale my jsme v těch deskohráčích taky pohořeli, nebo jako ve skupinách na Facebooku, kdy to jako nikdo nehrál. Ale jako třeba já mám bráchy a podobně, tak jsou tady ti hardcore deskovkáři, kteří prostě si koupí hru za 6000 a kupují na to rozšíření a brácha kreslí ty figurky a podobně. A je pravda, že tady tito deskohráči, když si to zahráli, tak řekli, že ta hra je super. Jo? Ti deskovkáři z té komunity řekli, ale co je na tom chytrý? Oni vlastně jenom viděli na internetu, jak to zhruba vypadá. Říkali, co je na tom chytrý? Skáčete do kolečka, jak dementi a sbíráte si kartičky jako nuda, jo. Ale jako ti core deskovkáři říkali, hele, to si zařadíme a zahrajeme si, to je to zábavný. My tam máme to gamblerství prostě, že jo, ty investice, že jo, ti tam padne kurz a ty vidíš, jak strašně vydělaného prodělal, takže to je ten poker, jo. Ještě říkali, že jako budem hrávat tu hru, že když si budu hrát to vyhraj život, tak chci ještě jako, že si ty jako dáme, že ty peníze přepočítáme na nějaký reálný, že se fakt nahážou peníze, aby jako ty lidi jako přemýšleli nad těma tahama, aby tam dostal tu emoci, jo, prostě, že tak teď jsem tyhle prodělal, ne, ty jde to dolů. Klasický gamble. Debil, prostě, jsem to tam, jo, takže to jsou jaký, jako, chcem dát, jako takový ty v úvozovkách rozšíření typu jenom poradění, hele, hoďte si, že 1 milionová bankovka je prostě ekvivalent 1000 z reálného života. No, to je sran. Ale teda tohle, no, takže jako pokud se to podaří, tak právě plánujeme vydávat na ty konkrétní trhy, že vlastně chci proniknout víc do toho, do těch světů, že si myslím, že jako podle mě ta deskovka je lepší než jako poradce, když to blbě řeknu, protože na té deskovce si zkusíš tu strategii a ladíš si ju. A to, co si jako zkoušíš sám, tak vlastně si pak jako reálně můžeš přenést do života jako nějakou chytrost. Když to ještě někdo řekne, hele, kup si Bitcoin a kup si ho na Trezor, tak jako je to super, že toho člověka jako ochrání, že ta strategie, nebo ta jo, jestli mi rozumíš. Jo, jo, jasně. Takže třeba s Kicomem se pustíme do další verze deskové hry, která bude perfektní, skvělá na kryptoměny, úžasná. Možná je všechno. Kicome, já ti strašně moc děkuju, že jsi dneska dojel, že se nám tady věnoval tolik času, prostě tady vyčerpávající rozhovor, za mě jako úplně geniální, já jsem strašně spokojený, myslím si, že to dopadlo parádně. Já moc děkuju za pozvání a tohle byl rozhovor, který byl určitě jako trošku jiný než všechny ty ostatní, co jsem absolvoval, takže si myslím, že konečně budu moct i té svojí komunitě přinést jako něco vlastně novýho, protože já už nebaví, když chodím po těch standardních podcastech, kde vykládám pořád tu stejnou písničku. Tady si myslím, že jsme se těch věcí dotkli vlastně jenom jako částečně a spala tady spousta jiných věcí, jako třeba StarCraft. Takže pro všechny, kdo si ještě nevybrali, jestli chcou hrát za Terany nebo za Zergy, tak se můžou trošku tady nachytřit. A Tak, Terani. Zergové, jo, je to zábavnější, ty jo. Za Zergy neumí hrát žádný idiot, jako to si volte proto si. Postavte si vzducholodě a vyselte to. Kicome, děkuju moc. Já moc děkuju za pozvání. Perfektní. Mějte se, ahoj. Mějte se, ahoj. Má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.